Tak jo, možná už to víte. Napsal jsem novou knihu, jmenuje se Ať to dobře dopadne, vypadá takhle a její podtitul zní Připravte děti na život pomocí jednoho z nejosvědčenějších způsobů vyprávěním příběhů. Je to kniha pro děti, řekněme ve věku od 8 do 14 let, ale i pro hravé dospělé. Její hlavní cíle jsou nebát se řešit problémy, naučit se překonávat životní překážky, prostě nebýt pasivní a jen tak se něčeho nezaleknout. Kromě toho všeho ještě rozvíjí kreativní myšlení a vyprávěcí dovednosti. Ať to dobře dopadne, ilustroval úžasný komiksový kreslíř Nick Caryn. Povedlo se mu vytvořit takovou knižní galerii různých způsobů ilustrování. Ta kniha uvnitř je neuvěřitelně pestrá a fakt překrásná. Kdybyste Nicka Caryna neznali, možná byste ani neřekli, že ji ilustroval jeden člověk. Jak moc je rozmanitá. Navíc se nám povedl ještě jeden husarský kousek. Kromě knihy plné příběhů se dá použít i jako rodinná společenská hra. Součástí Ať to dobře dopadne je totiž 120 takzvaných zápletkových kartiček, které tomu všemu dávají ještě jeden rozměr navíc. Máte-li doma nebo ve svém okolí človíčka, kterému chcete pomoci být v životě aktivnější a úspěšnější, mrkněte se na moji hravou novinku, knihu Ať to dobře dopadne, která vyšla v nakladatelství Labyrint a je k dostání u všech dobrých knihkupců. Kniha Ať to dobře dopadne není úplně tradiční rodinný titul. Využívá příběhové principy staré tisíce let, a to zejména ty předautorské, to jest z dob, kdy příběhy kolovaly společností a přirozeně se obrušovaly, nepatřily jednotlivcům, ale prakticky všem. To jsou velmi silné principy, které jsou ověřené časem a na které se dnes v době autorské, kdy si jednotlivec přivlastňuje nějaký konkrétní příběh, tak trochu zapomíná. Tajemství celé knihy spočívá v tom, že čtenář, nebo spíš bych měl říct vypravěč, dokončuje nějakou dramatickou situaci. Má to ovšem jeden super důležitý twist. A teď, co řeknu, bude znít možná banálně, ale věřte mi, že k následujícímu konceptu vedly 3 roky příprav a desítky slepých uliček. Hlavní fígl spočívá v tom, že daná situace má dobře dopadnout s tím, že není definováno, co je dobře. Takhle postavená kniha má několik obrovských výhod. Naprosto respektuje dané dítě, jeho osobnost a vyspělost. Nic mu nenutí a hlavně nemoralizuje. Ano, v knize Ať to dobře dopadne je 0% moralizování. Dané situace jsou postavené tak, aby si na nich děti vyzkoušely řešení běžných, zejména mezilidských konfliktů. Například žárlivost na kamarády, šikanu, trému, soutěživost, slepé následování nezdravých vzorů, přijmutí svého těla, nebo třeba to, že v životě nemůžeme mít všechno hned teď. Očištěné příběhy byly dimenzovány na základě rozhovoru s dětskými psycholožkami a několika pedagogy ze základních i středních škol. Takže tady máte jistotu, že se jedná opravdu o užitečné tematické okruhy. Ať to dobře dopadne, není kniha, která má v první řadě vychovávat úspěšné podnikatele, oceňované umělce nebo přemotivované sportovce. Její těžiště spočívá ve vyzkoušení si řešení opravdu běžných životních problémů, se kterými se určitě potká většina z nás. A tím, že si vypravěč vyzkouší tyto situace v bláznivých pohádkových fantasy i sci-fi světech, získává model řešení, který potom může uplatnit v našem reálném lidském světě. Čili až na daný problém přijde řada, měl by být úspěšnější, protože to řešení tam někde vzadu v hlavě už bude mít uložené. Navíc by to mělo znamenat, že se tohoto problému jen tak nezalekne a neuteče před ním. Ať to dobře dopadne, je tedy hravý a krásně ilustrovaný životní trenažér, který opravdu využívá jeden z nejstarších formativních principů vyprávění příběhů. Pokud si pořád nedovedete představit, jak hravá a užitečná kniha Ať to dobře dopadne je, ukážu vám pár příkladů z jejího testování. Ano, my jsme ji opravdu testovali na živých dětech.
Představte si 13letého kluka Pepu, který se jednou za úplňku v noci probudí s tím, že musí jít čůrat. V koupelně se potom strašně zděsí. Narostl mu čenich a tesáky a úplně celý je chlupatý. Začne křičet, až přiběhnou rodiče. Ti mu vysvětlí, že je to v pořádku. Teď se mu to bude dít pravidelně, protože to jsou přeci vlkodlaci vegetariáni. Jenomže Pepovi se tohle jeho nové úplňkové tělo vůbec nelíbí. Tohle je jen jeden ze 40 příběhů z knihy. Cílem vždycky je dovyprávět danou situaci tak, aby to dobře dopadlo s tím, že není určeno, co je dobře. Co jsme se tedy během testování dozvěděli? 9letá dívka nám vyprávěla příběh o tom, jak Pepa svůj čenich zatlačí zpátky lžičkou, jak se celý oholí a tesáky si upiluje. Jeden kluk zase vyprávěl příběh o tom, že své geny prostě musíme přijmout. Další, trošku starší dívka vymyslela příběh, kdy Pepu přemluví jeho nejlepší kamarádka, aby přesto šel druhý den do školy, i když se za své tělo stydí. A tam zjistil, že to nikdo neřeší, že ten problém je jenom v jeho hlavě. Vidíte tu různorodost? Ano, to je hlavní cíl knihy, ať to dobře dopadne. Najít řešení nějakého problému, který je skrytý v příběhu s tím, že princip knihy naprosto respektuje osobnost vypravěče nebo vypravěčky. A protože se tyto příběhy mají vyprávět vždy někomu, tak ten někdo může zahájit diskuzi nad daným řešením. Měli jsme například jeden případ, kdy kluk měl dovyprávět příběh o získání trendy tenisek, kterému rodiče nechtějí koupit. Jeho dobrý konec spočíval v tom, že je prostě ukradne spolužákovi. A teď, pokud nežije v rodině loupežníků, by rodiče, tety, učitel či starší sourozenec mohli zakročit a popovídat si s ním o tom, jestli se to nedá vyřešit třeba i nějak jinak, například letní brigádou. Prostě připravit ho na život. Kniha Ať to dobře dopadne má vícero způsobů použití. Ten hlavní je samozřejmě naučit se překonávat životní překážky a nebát se řešit problémy. V druhém plánu je to mise, jak se stát takzvaným dobrotvůrcem. Ta spočívá ve sbírání bodů v průběhu procházení knihy. Aby vypravěči nepřišli s rychlým a nejjednodušším řešením, měli by vždy do zakončování dané situace zapojit 3 náhodně vylosované zápletkové kartičky. Těch jsme do knihy přibalili celkem 120 kusů. Každá použitá kartička znamená jeden získaný dobrobod. A až vypravěč se sbírá alespoň 100 dobrobodů, může se začít považovat za opravdového a nefalšovaného dobrotvůrce. Třetí způsob má dokonce více variant. Je to rodinná společenská hra, která se vám bude hodit na pěších výletech, při válení se u moře nebo během dlouhých zimních večerů. V knize najdete hned 3 základní možnosti, jak si díky ní a zápletkovým kartičkám můžete zpříjemnit rodinné chvíle a zasmát se nad bláznivými příběhy, které vám kniha sama vygeneruje. Jak vidíte, Ať to dobře dopadne, se snaží svůj hlavní cíl, to jest připravit děti na život pomocí vyprávění příběhů, naplňovat maximálně nenásilnou a hravou formou. Připomínám, že vyšla v nakladatelství Labyrint, ilustroval ji talentovaný Nikarin a že je k dostání u všech dobrých knihkupců.